Milý, jak se jmenuje? Jmenuje se Urban. A budeš mít dobré srdce, jehož láska dokáže zvítězit nad lidskou zlobou i nad smrtí. Ha, to určitě. Nikdo nemůže zvítězit nad smrtí. Nikdo. Hodináři, dej mi ten zlaťák. Nemám, nedám. Tyhle zlaťáky dostane jen jeden jediný člověk. Jo, a kdo to je? Urban. Lauro! Ale já si chci vzít tebe, protože tě mám rád. Opravdu? Pošli Urbana pro ten nesmysl a zaručeně se ti do kvartíru nevrátí. Hodinky, co varují před smrtí? Co to je za nesmysl, kde mám hledat? Až přineseš ty hodinky, teprve pak bude svatba, dřív ne. Do světa, do světa. Do světa, ale nerad. My taky do světa, to bychom mohli jít kousek spolu, ne? Já hledám hodinky, co dokážou varovat před smrtí. Tak s pánem Bohem. Každý, kdo tady zůstane, po odbytí poledne už se z toho kolo toče nevybotá. Tak tohle je ten pravý ženich, žádnej Urban. Jestli chceš ty hodinky opravdu dostat, tak musíš dojít nahoru, kde nikdy nezapadá slunce. Pomoz mi dostat se z té klece ven, prosím. Kvůli Lauře šel bych kamkoliv. My nejsme žádná vaše atrakce. Co ty? Fuj ta smrt, ale... Vraťte hodinky. No. A my měli bychom ho tam radši doprovodit. Přece Urban musí ty hodinky získat sám. Kdo jsi? Jsem Morana. Hele, jestli se Urban nevrátí, tak uvidíš. Já. Bojím. Hele, hošové. Dávejte si na mě pozor. No, tak už jdi.